Ahoj, vítejte na kanále Trokážeš. Dnes si ukážeme plán rekonstrukce, co zbouráme, co postavíme, no, co kde bude, co kde nebude a jak změníme dispozice. No a jdeme rovnou na to. Tak znovu začneme od chorbičky, jo, takže tady, jak vidíte, vlastně tady je vestavěná skříň a vypadá na první pohled, že je hezká, ale na druhý pohled hnedka, jen co si to otevřete, tak hned tady vidíte, že vlastně v tom původní dřevo, původní prostě poličky, původní všechno, jo, takže to je jenom takový jako na oko obložený, jo, takže to všechno půjde pryč, všechno to zničíme a předěláme to hezky. Tak budeme pokračovat dál, dneska začneme nejdřív s koupelnou, aby nás to nepletlo potom v kuchyni. Koupelnu prostě, jelikož je celá suma kartu vevnitř, tak ji zrušíme, jo, jak všechny zdi. Vlastně i tuhle tu zeď zrušíme, i když tu do budoucna bude, jo, postavíme znovu, o trochu vedle, ale bude prakticky na stejné pozici, jo, tak tu koupelnu zrušíme a někam ji přesuneme. To si ukážeme potom. Každopádně důležitý je, že tady vlastně, jak jsou ty dveře, tak přibližně tady budou dveře, jo, do té místnosti zatím a tady z toho bude zazděný ten průchod. Jo. A jak už jsem říkal, tak tady v kuchyni vlastně kuchyň nebude, jo, tu z ní rušíme, protože každá dnešní hospodinka vám řekne, že na tomhle se prostě pracovat nedá. Jo. To je, vidíte, dáte tam mikrovlnku, dáte tam rychlovarku, no a už se vám to nic nevejde, na to, že ještě si tam prostě uvařit něco hodně velkého. Jo, takže prostě tohle to půjde pryč, jo, stejně jak jsem říkal ten umakar, takže tahle část, jo, ta část té koupelny půjde pryč, takže tady bude velký prostor, jo, a tady zbyde jenom pouze ta část, kde jsou vlastně stupačky zatím, a zatím bude záchod, samozřejmě ten prostě se nedá hnout, jo, ale tady ty stupačky teda budou. Jo. A tady vlastně od těch stupaček až tady těm trubkám tupení na druhé straně bude vestavěná skříň, za kterou se hezky ty trubky schovají, takže takhle se třeba dají vyřešit i trubky, které nechcete vidět. Vestavěná skříň samozřejmě do pokojíčku, nebo spíše tohle to bude určené jako pracovné, jo, protože tady to se zbourá vlastně, jo. Zbouráme stejně i tuhle část, takže tady dole, jo, jestli to je dobře vidět, takhle vznikne prostor, jo, a tady ty dveře nebudou, jo, takhle příčka, a tady se hezky vejde stůl, jo, před to, a dveře budou až tamhle, jak je teďka dveře z kuchyně, tak někde na přibližné pozici budou ty dveře umístěny. No a tady, kdyby bylo náhodou zbytí, tak vlastně tady v celém tom prostoru se třeba vejde i postel nebo cokoliv, může se z toho dělat i pokoj do budoucna, no prostě uvidíme. Tak samozřejmě nesmíme zapomenout i na záchod, jo, samozřejmě všechno kolem stupaček půjde pryč, obstaví se to znova, celý záchod půjde pryč, bude tady novej, jo, bude to nad podlahou, nebude to ten takhle, jak teďka vlastně sedí na podlaze, aby se pod ním dalo dobře vytírat a tak, jo, prostě, aby to vypadalo i nově a designově. Tak jsme se ve velkém pokojíčku a jak už jsem říkal, je průchozí a já průchozí nemám rád, takže jsem naplánoval, jak to změnit tak, aby jsme změnili dispozice a měli jsme 3 pokojíky, které vlastně nejsou průchozí a zároveň teda průchozí obývací pokoj a kuchyň, která bude součástí KKčka, takže takový kuchyňský kout, když to bude spíš půlka místnosti, ale ukážeme si to teda tady. Tady, jak vidíte, je mini pokojček tady za těma dveřma a tahle stěna, ta prostě půjde pryč, jo? Protože mini pokojíček je moc mini, jak jsem říkal, ideální velikost je asi ten pokojíček, ten růžový, té velikosti, takže tady ta zeď se posune v kus sem a bude někde tady, jo, takhle. A vlastně tady, kde teď stojíme, tady bude obývák, jo? Protože to je ideální, jako, no, musí to být průchozí tady, takže to dává smysl. Jo? Zároveň ale tady ta zeď, jo, ta půjde pryč. A místo ní se tady udělá taková minizítka, jo, takhle. A tady na druhé straně jenom malej pilířek, protože hned zatím bude kuchyňská linka. Jo, tady jsme v tom růžovém pokojíčku. A tady prostě na téhle zdi celý bude kuchyňská linka. A můžeme si to dovolit hlavně proto, že tady přímo za touhle zdí jsou stupačky, takže když to probouráme tady, připojíme tady normálně odpady, všechno, jo, není problém. Jo, a tady bude vlastně ta linka předtím, jo, zároveň tady k tomu rohu plánujeme stůl,
s židlema. A tady u té zdi vlastně do obýváku, kde, jak jsem říkal, už bude jenom zítka, jo, takový něco jako barput nebo něco, a předtím, z téhle strany předtím bude vlastně kuchyňská, zase kousek kuchyňský linky nebo něco na ten způsob, šuplíkama třeba, jo, kam se budou dávat, nevím, cokoliv, co budeme potřebovat v kuchyni, ale spíš něco jako špajs nebo tak. Každopádně na to se tady budou moct postavit všechny věci, jako rychlovarná, konvice, jo, no, kávovár a tak. Prostě cokoliv, co budeme potřebovat, aby jsme měli třeba kuchyňskou linku hezky volnou. Tak jsme teď v obýváku a jak jste určitě počítali, tak už jsem řekl, že tady bude, že jeden z mini pokojíčků bude jeden pokoj, z kuchyně bude jeden pokoj, takže logicky třetí pokoj musí být tady. Takže z obýváku teďka starýho se stane jeden pokoj, ale jak jsem už říkal předtím, tohle je ohromný prostor. Jo, takže my zmenšíme ten obývák a zmenšíme ho tak, že tu koupelnu, kterou jsme zrušili, vlastně posuneme sem. Jo, tady do toho rohu. Tady vlastně začne tady úcať, tadyhle zeď, takhle, jo, a bude asi tak, bude o něco větší, než byla předtím, jo, a tak tady vlastně dole bude další zeď a tady hezky bude nějaký sprchový kout, jo, ne, bez dveří, aspoň tak to plánujeme, že tady bude jenom sklo, nějaký další přes metr, a hezky člověk nebude muset vůbec na ní šáhat, prostě vyleze, to je takový ten standardní hezký kout, ale samozřejmě bude muset být trošku vyvýšený kvůli tomu, aby jsme nějak vyřešili ty odpady. Jo, protože odpady musí mít spát, tak no a samozřejmě sprchový kout musí mít sifon. A tady u zdi, vlastně tady takhle od těch futer takhle doleva, tam samozřejmě futra nebudou vidět, jo, ale tak tady bude skřínka a na té skřínce bude takový to vyvýšený umyvadlo, jo, s tím kohoutkem takhle z vrchu, aby byl to hezky přístupný, aby to bylo dost vysoko, jo, abyste se museli zhýbat, a zatím bude hezký zrcadlo, jo, a takže i ten prostor nebude ten pocit z toho prostoru tak malej, jo, bude to hezčí. A tak to máme jednu stranu koupelny a na druhé straně u východu ze sprchového koutu budeme chtít elektrický žebřík, kterým se bude ohřívat třeba ručníky a tak, aby to bylo hezky suchý, a tady vedle budou ještě pračka se sušičkou takhle na sobě. Jo. Koupelnu jsem si samozřejmě nechal nakonec, a to hlavně z toho důvodu, že vlastně musíte vyřešit i ty odpady. Jo. A u nás je ten problém s odpadama, že jsme docela daleko. Musíte na to myslet taky hnedka, ještě než to koupíte, jestli je to vůbec možný přesouvat takhle koupelnu. Já jsem si to nechal zjišťovat, kolik je vlastně, jestli je to vůbec možný. Jo, protože standardně byste měli mít spád odpadu 3% a tamhle od toho sprchového koutu, tamhle z rohu, až k těm stupačkám je to asi tak 3,5 metru, což by vám dělalo něco přes 10 cm na té trubce. Samozřejmě plus trubka, která má minimálně 5 cm v průměru, to dělá 15-16 cm a to do té podlahy nedáte. Takže jsem se na to samozřejmě ptal a minimální spád, který je možný, je 1%, což dělá 3,5 cm na samozřejmě ty dílce, co jsme teďka říkali, a 3,5 cm plus 5 cm trubka plus řekněme ještě dalšího 0,5 cm okraj té trubky třeba dává těch třeba 9 cm, jo, a no, řekněme třeba 10 cm rezervu, co potřebujeme. Jo. A teď tady v paneláku jsou standardní podlahy. Ještě jsme samozřejmě nedělali sondy, ale standardní podlaha v paneláku je tvořená z několika vrstev. Jo, jak tady jsou třeba ty parkety. Pod parketama je kročová izolace, která mívá 4 cm a pod kročovou izolací bývá něco jako štěrk nebo asfaltová trť, písek, jedno, říkáme tomu, jak já nejsem profík, takže řekněme třeba písek, a ten mívá 4 až 8 cm normálně. Jo. Takže jo, když to spočítáte, tak máte třeba pod parketama 8 až 12 cm ještě volného prostoru. Jo. Což samozřejmě nám ta nejmenší jakoby možnost nám samozřejmě nevyhovuje, tak doufám, že
Doufám, že až to tady odkryjeme, že to bude dostatečně hluboký na to, aby jsme tam mohli dát aspoň jakoby to 1% spádu při tom odpadu. Jo. Takže to bylo k těm odpadům. A když jsem načnul tady tu podlahu, jak je vlastně velká, tak budeme ji předělávat, že budeme všechno vybírat. To znamená, v jednom z následujících dílů budu tady odebírat veškerý ty parkety a všechno a nakonec budu i vybírat vlastně to, co je pod ní. Jo, aby jsme se dostali úplně na ten beton a nový podlahy budou takový, že to bude vlastně dřevěný rošt. Na tom dřevěném roštu budou asi 1 nebo 2, myslím, že 2 OSB desky, mezi nimi nějaká kročová izolace. Jo, bude to takový ten standard, aby se to hezky dostalo do roviny, jo, a zároveň to bude lehký. Jo, tady se nemůže úplně to celé vybetonovat, protože byste tím strašně zatížili statik by to nepovolil, zatížili jsme ty ostatní nosní stěny a mohlo by to pak na někoho spadnout. Takže budou tu dřevěné podlahy na dřevěném roštu a nahoře nejspíš bude lino. Ještě to není úplně přesně daný, ale nejspíš to bude lino. Doufám, že to lino bude aspoň částečně průmyslový nebo poloprůmyslový, aby jsme si v tom nedělali hnedka vytlačeniny, aby 14 dní na tom stálo stůl, už tam byly čtverečky na zemi, jo, takže prostě, aby to bylo nějaký udržitelný a hezký. Jo. Co se týče podlah v koupelně a na záchodě, tak to ještě v jednání samozřejmě. Možná, že se to bude moc vylejt, možná, že ne, možná, že to bude stejným způsobem, jenom na tom bude nějaká malinká vrstvička. Každopádně vevnitř budou normálně kachlíky, nebo aspoň tak je to plánovaný. Každopádně kompletní design, jakoby ten designový návrh se teprve bude dělat. Jo, to je spíš jenom úprava, jak to tady bude postavený a ten designový návrh teprve budeme vytvářet. A když už jsme tady ještě v obýváku, tak ještě tady k té zdi, vlastně k tady těm dveřím, jelikož ta koupelna má být takhle jakoby vkousla do tohle pokoje, tak ty dveře by se měly posunout asi tady o ten 1,5 metru až 2 metry víc do tohohle z toho prostoru a doufám, že to půjde, jo, že to statik povolí, že bychom tady vyřízli aspoň jakoby kus okna, protože tady ta zeď je vlastně ta nosná zeď, že jsme tady vyřízli kus otvoru trochu větší, aby se to dalo schovat, jo, aby tady ty dveře ani, aby to nevypadalo jako průchod, jo, aby se to celý zbouralo a samozřejmě celá zeď, ale jenom celý tady ten kus, aby se to hezky jakoby zakrylo. Jo, aby to vypadalo jako celistvá chodba. Samozřejmě se budeme muset použít třeba překlad nebo něco takového, ale to ještě uvidíme samozřejmě, co to statik. Tak teď jsme si ukázali příčky. A samozřejmě teď si probereme elektřinu. Jak víte, už jsem na začátku říkal, že budeme se změnit celou elektřinu a mám v úmyslu ji tát právě nahoře pod ledama, a nebo to ještě záleží na tom, co schválí elektrikář i dole v podlaze. Výhodou toho v podlaze by bylo samozřejmě, že by se nemuselo řezat tak daleko pro zásuvky, protože jsou u země. Na druhou stranu je možný, že by na to byly úplně jiné směrnice a není úplně možný to natáhnout, nebo by to třeba bylo i dražší, protože by se musel používat jiný kabely. To samozřejmě uvidíme až při té implementaci toho, to samozřejmě natočíme. Každopádně budeme potřebovat teda tu elektřinu tát stropem, takže tady budou podhledy, sádrokartonové podhledy. Bude tam samozřejmě tahaná i datová část, to znamená spousta datových kabelů pro Ethernet i pro různý Wi-Fi spotřebiče. Samozřejmě budeme chtít datový kabel i do televize. Jo, tu jsem vám vlastně ještě neukázal, tak se na to rychle mrknem. Tak jsme se ve velkém pokoji a tady na zdi vlastně by měla být televize, takže jo, protože, jak jsem říkal, tamhle má být malá zítka a u té zítky takhle rohovej gauč. Jo, tady bude rohovej gauč a bude se hezky koukat tady na tu stěnu. Takže tady je v plánu mít hodně velkou televizi. Jo, samozřejmě pro televizi potřebujete přístup k videím, potřebujete přístup k filmům, tak samozřejmě potřebujete i datový kabel. Tak co se týče mini pokojíčku, tak tady samozřejmě jsou ty trubky, jak jsem říkal, takže je v plánu mít na téhle zdi, tady za mnou, mít tu vestavěné skříně. Jo, tady vlastně ta zeď bude dál, takže tady bude větší prostor. Tady budou vestavěné skříně, takže na druhé straně bude tady hezký prostor
pro postel, jo, a třeba i pro stůl, takže takhle hezky uděláme tenhle pokojíček. A jelikož vlastně chceme zrušit plyn a v kuchyni mít indukční sporák, jo, pokud chcete hodně funkční indukční plotínky, jo, indukční sporák, tak potřebujete vlastně třífázový proud, protože jinak nebudete moct pustit všechny plotínky najednou, jo, neutáhne vám to a tak, takže plánujeme změnit přípojku z jedné fáze 25 A na 3 fáze. Jo. Samozřejmě tuhle změnu budu probíhat ještě v budoucích videích, ale budeme ji muset provést, takže jenom zmiňuji tady v budoucích úpravách. Samozřejmě taky proto, že třeba bude potřeba rozložit tu zátěž a rozložit ji třeba na podlahový topení do koupelny, který bude elektrický nejspíš, samozřejmě nebude asi to být pořád, ale i tak bude důležitý nějak vyřešit tu zátěž a samozřejmě všechny ostatní spotřebiče. A co se týče topení, tak samozřejmě topení máme v plánu mít za nový typy, jo, takový ty hezký, prostě lepší design, líp se to udržuje a nerozpadne se vám to. No a samozřejmě pak už jsou úpravy, které třeba nevyplývají z původního stavu bytu, jo, protože jsou to věci, které člověk chce nakonec standard. A tady to budou samozřejmě venkovní rolety nebo venkovní žaluzie. Je to věc, která ovlivňuje vnější vzhled budovy, to znamená, je to zase věc, která musí projít schválením společenství vlastníků, takže to budu ještě taky řešit teďka v budoucnu, ale je to třeba věc, kterou bychom strašně moc chtěli. Jo, je tím možno hodně dobře regulovat teplotu v bytě, pak ani nepotřebujete třeba klimatizaci a tak, takže rozhodně o tom budeme ještě jednat. V příštím videu se podíváme na proces toho, jak získat hypotéku na koupi a rekonstrukci zároveň, co všechno to obnáší, co po vás budou chtít, nebo aspoň v případě mojí banky, jak to fungovalo, co všechno si myslíte na začátku, co si myslíte v průběhu, co vám vlastně řekne hypoteční poradce, co on si myslí a jak to nakonec stejně dopadne a dopadne to třeba i jinak. To všechno si řekneme v příštím díle. Tak to je pro dnešek vše. Pokud byste měli nějaké dotazy nebo třeba připomínky, jak to tu zlepšit, nebo tak, můžete to napsat do komentářů a já se určitě přečtu a v budoucnu to můžeme probrat na nějakém z videí. No a pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like nebo dejte odběr, ať nezmečkáte moje další videa. Mějte se hezky a na viděnou.